kdyby to mělo jít až ke krajskému soudu. A ty pojď domů. Ne. Pro rádi boží Valentinem, vzpamatuj se. Takže ne. Poslechni starýho kamaráda. Pojď domů, než něco vyvedeš. Josef, já přece nejsem žádnej paličan. Já jsem skvělý člověk. Ale vy jste palík. Zabiju to. Palík. Že je náhle palič. Pojď. Jdem domů. Pojď. Nemyslete si, že před vámi utíkáme. To ne. A vy, pane Bušku, a vy všichni, to vám přísahám. Všichni bláhu ještě jednou rádi odprostíte. Josef, já nemůžu. Josef, nemůžu s takovouhle hambou, nemůžu odsaď odejít. Poslouchejte, bláho, to bude platit. Co se ještě vrátí? No, tak je na ty. My prej toho paliče ještě odprosíme. No to jo, zavří to dáme. Tak, pomůže ještě někdo zastávat. Celou věc vypálit. Čeho jste se to dočkali? A jak se na pana Buška sápal rabiát jeden. Tak vidíš, Filipe, to je ten tvůj miláček. A ty jsi o něm povídal, že to je člověk poctivý. Ne, tomu já nemůžu uvěřit. Já tomu taky nevěřím. Vy tomu rozumíte, ženská. A proč bys to nemohl uvěřit, Filipe? To bys musel být náramně zpozdilej. Já jsem ti povídal. Ten chlap o mě řekl, že jsem nevzdělaný člověk. A kdo to byl? Kdo tohle o mě řekne, ten je každý špatnosti schopen. Jakube, prosím tě. No jo, vím, že tě to mrzí, taková věc může člověka dopálit, ty jsi na něho tolik držel, ale nejvíc mě mrzí, že já jsem měl pravdu, je to tak? Filipe, tak už se nemráč a při